Chcete žít déle a zůstat zdraví? Přestaňte se bát činek. Mnoho lidí vnímá svaly jen jako estetickou záležitost, ale pravda je úplně jiná. Svaly jsou jedním z nejdůležitějších metabolických orgánů v těle. Jak to funguje v praxi? Svaly slouží jako metabolická centrála. Svalová tkáň je totiž největším odběratelem glukózy v těle. Funguje jako houba, nasává cukr z krve a ukládá ho jako glykogen. Tím zásadně zvyšuje citlivost těla na inzulin, což je klíčová prevence cukrovky druhého typu a metabolického syndromu. Svaly ale nejsou jen houba, slouží také jako továrna na prospěšné látky. Při práci svaly produkují látky zvané myokiny. Tyto myokiny působí protizánětlivě a komunikují s ostatními orgány od jater až po mozek. Silový trénink je skvělá ochrana mozku, stimuluje tvorbu proteinů, podporuje růst nových neuronů a zvyšuje plasticitu mozku. To je vaše nejlepší pojistka proti demenci a Alzheimerově chorobě. Svaly nejsou jen o síle, jsou vaším brněním proti stárnutí, křehkosti kostí a ztrátě soběstačnosti. Budujte svaly pro své zdraví, nejen pro zrcadlo. Sledujte doktora Knedlíka a objevte další zajímavosti o tom, jak naše tělo skutečně funguje.